Tak dělej, začínáme. Soukromá akce. Tak co? Začnem? A jako po mně ne, já jsem fotograf. Tak jo, můžeme, já jsem připravený. Jo? No. To je poslední házejna. Jak miliardová. Jak se to odrazilo? Ty vole, oši, tady toho si seberete. To je parádička. Já to jdu pozorovat. Huligans, ty vole. Ani Oťa si nepřipojí, ty vole, to čumím. A kde je ta větička, kterou po mě ten hajsl hodil? Měli házet s glažutkama. Tohle nelítá, to nerana, A to bude bolet.